Proč někdo neřekne, jak to vlastně je v tomhle regionu? Kuponová privatizace a privatizace bank totálně měla negativní dopad na naši ekonomiku a nikdy se z toho už nevyhrabem. I proto odchází každý rok 250 miliard dividend do zahraničí. Polsko, Slovensko, Maďarsko, Rakousko mají státní firmy. Polsko má státní firmu na nákup a distribuci plynu. Slovensko má slovenský plynářský průmysl. Má firmu. České rafinerie vlastní polská státní firma. PKN Orlen. V Rakousku je ÖMV. To vlastní plyn a čerpačky. Kdo dělá distribuci pohonných hmot v Čechách? Poláci a Maďaři. A co my máme? No my nemáme nic. My nemáme nic, my jsme všechno dali pryč. Transgas byla státní firma. A tento Transgas byl prodán v roce 2002 za 132 miliard RWE, to je německá firma. A co dělala RWE? RWE to rozprodala. Prodala velké plynovody Net4Gas a firmu Innogy prodala maďarské firmě. Maďarské státní firmě. Takže pokud to někdo neví, tak Innogy, které patří maďarskému státu, má 40% distribuce plynu v České republice. Takže ta situace v tom plyně je taková, že nemáme nic, nemáme na koho nakupovat, patří to někomu úplně jinému, ano. Všechno zprivatizovali, všechno. Proto ty dividendy, proto nemáme nic, proto nemáme vliv. A to se nebavím o vodě. Voda je pryč, plyn je pryč, rafinerie. Prodali za $1 za nějaké směšné investice. Podívejte se, jaké budou mít zisky rafinerie tento rok. Jaké zisky bude mít ČES? Kam jdou ty peníze lidí? Kam to jde? No DPH jde státu a samozřejmě ty zisky jdou těmhle firmám. A pokud dneska jsem četl teda, že Česká republika je proto, aby se zastavily dodávky ropy, tak fajn, tak nech ta vláda převezme teda zodpovědnost, že tady nebudou pohonné hmoty na příděl. Naštěstí já jsem zabránil privatizaci Čepra, na kterou se chystali všechno. A Čepro je diamant, to je zlatý poklad, to je distribuce. Když bude velký problém, tak samozřejmě z lojny, z rafinérie se to může dovést. Ty vole, oni po té revoluci, jak to dostali, jo? Ta šance mít to 20 let, člověče, jen se o ty lidi trošku postarat, jo? Žádný parazit, já jsem nad tím přemýšlel, žádný parazit, že nezničí svýho nositele. Oni, jo. Rozkradli všechno, kluci. Všechno. Všechno. Za těch 7 let? Všechno, ano. Všechno. Ale jak? Teď jsem říkal tady kamarádovi, jo. To, hele, oni třeba teď prostě prodávají pražský vodárny, jo. Praha. A to tak, že to, co je v zemi, ty roury, to, co praská, co se musí udržovat, to si město nechá. A ty početní stanice a ty přečerpávací, které nesou milionové zisky a které rozhodují o ceně vody, ty prodají soukromníkům. Co prodají, no. Malá domů. Čili my budeme platit, ty budeš platit ty roury a ještě budeš platit vodu. A někdo se na tom nabalíkuje. No a když je to jako vlastně jasný, jak to je, tak nejde. Oni nás přehlasujou. Ta Odeska nás přehlasuje. Jde, my jsme teď s kamarádem, s tím Moravcem, dáme to k soudu. A soud se to zablokuje. Protože jakmile to zastupitelstvo odsouhlasí, s tím svěcená voda nepomůže. Nebo hele, oni dělají, a to je dnes a denně, jo. Oni dělají to, že představte si, že si budete, pane režisére, chtít koupit něco za 7 milionů. Já jsem úředník na ministerstvu privatizace, jo. Se píšeme s váma smlouvu a ta bude taková, že za každý den, co bude mít prodlevu naše smlouva, vám dáme 1 000 000 penále. A já jako úředník to 7 dní zdržím, to znamená těch 7 milionů, co máte platit, opomenu
Pač já nikde není v zákoně napsané, že to musím udělat hned, když mám hodně práce. Já to opomenu, vznikne škoda, k vám zaplatí 7 milionů, vy máte 7 milionů, takže dostanete tu továrnu zadarmo, bez ničeho a mě dáte meloun. Jsme oba za vodou. Takhle to dělají. Furt se ještě nezastavilo. Hrozný. Úroveň, všechno to hapruje, je to ale na lidský kvalitě. Jo. Nepovedli jsme se pánu bohu kucí vůbec. Jsme strašní kurvy. Hrozný. No, pojďme teda, takže tak hele, musí se Jan Lucemburský taky věděl, že jel. Vyjel. Musíš s kamarádama vyjet. Tak mám ještě doprava, nebo je to dobrý? Je to vynikající.